ty tím nezbudíš. Až slunce vyjde v tmách, Polibkem mi probudíš. Tenhle kluk včera mi pusu dal, milej kluk, včera mi pusu dal. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst. Na ten list hrdina byl v tom románě schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Tímto vám už opravdu děkujeme a zveme vás teďka od 7 na další koncert Noci kostelů, kde vystoupí Hanka Metková a její žáci na kytaru a také dechové trio, takže je určitě na co se dál těšit, takže pokračujeme v kostele od 7, což je zhruba za 4 hodinky.